Čau lidi, v dnešních News from the Streets se podíváme společně na událost, která se stala v Ostravě. Zároveň se i podíváme na to, jak to vlastně dopadlo s Juice WRLDem. A samozřejmě jsme nezapomněli i na Indigův nový song. Tento díl News from the Streets ti přináší novootvorená predajňa The Streets na Martinskej 2, kde zoženeš nejlepší streetwear, sneakers a všetko, čo potrebuješ. Čau, kde sme to s novými newskami, Forgen, Veronika, Homer a ja si pamätám, jak sme dneska boli zrovna so Zbyňom objednávať bans do nového obchodu The Streets a máte sa fakt na čo tešiť. Kámo, proč sem to nebyli ja? No lebo si bol na Morave, vole. Však som sa vrátil a sem tady. My sme boli o 10. ráno, jak normálni ľudia. Však som to zase nestihnul, ty vole, kámo, som mega na strane. Tak musíš začať stávať, bro. Chcem byť slibili třikrát. Ale musíš normálne stávať a byť v Prahe, ale ne, vole, chodiť do Prostejova a naspäť. Nič, 14.12. v Prostejove sa vidíme. Druhý. Martin Matys vydává pár minutový dokument o albu Martin. Třeba ten mixtape může mít jako větší dosah a větší hype než ta deska, která stojí prostě jak luxusní auto, ale... Můj sused Skinny Barber za sebou zobral Codyho a vyrazili do Melodisu bojovat proti Senseiovi. Jako někomu mi to připomíná. Je to známý, je to taková typická... Smoke Perp a Denzel Curry vydávají nový track Would I Please. A$AP Ferg vydává ven klip k tracku Jetlag z jeho posledního alba Floor Seats. Astralky 22 sa objavil v novom podcaste, ktorý moderuje Kevu a už tento piatok, 13. budeme hrať spolu v Nitre, ja, Conspiracy Flash Studios a myslím, že aj možno Veny tam bude, takže sa tam vidíme. Již čtvrtý díl výletu do Skywalkera do Ameriky je online na kanále Foodshop. Mají paruky proste. Kvôli čemu to je, že nosí ty paruky? Nick Cannon v tracku The Invitation disuje Eminema, objevuje se tam Beastman, ale ve featu je napsaný jenom Suge Knight, který tam má ale jenom nahranou hlasovku, protože je ve vězení. Nick už stihol poslať aj ďalší dis, volá sa Pray For Him a môžeme vidieť, že obidve videá majú o dosť viac dislikeov než lajkov. Jeff Goldblum se objevil v novém díle sneaker shoppingu na kanále Complex. I think we had a shoe closet. This is how they were. You know, nobody even laid out, nobody had anything like that. We had a shoe closet as I remember. Momo a René Dank mají spolu novej track Důvod. Nikde nenájdeš vůni prekladaj des arabské emiráty večera a mesačný svit. Nevina tvár, čo jebe, jak kurva z teba je už jej psík. Jan Roses vydal nový track Serum. Tak mi pomoc od bolesti, dej mi serum, musím za... Indigo ze společnosti Rychlí kluci vydává nový track s názvem Heavyweight a natáčeli to v Berlíně, je to venku i s videoklipem a vy se na něho můžete těšit v Prostějově 25.12. den po Vánocích na takové krásné akcičce ve klubu Záhoří, tak se tam vidíme a bude takový warm-up na jednu ještě větší a o dost legendárnější akci, která přijde na Valentína. Všichni žerete ten kýč, kytarový ref, pubertální chtíč, nemůžu to pochopit. Homer udělal rozhovor s Darwinem, Schizem a Protivou, takže se na to jdi podívat na náš kanál Domek. Včera sa stala v Ostrave fakt nechutná vec. Jeden typek, pacient vlastne nemocnice, prišiel do čakárne, kde postrelil 9 ľudí, z čoho 6 na mieste zomrelo. Je to fakt hrozný akt. Potom vlastne, keď policajti tohto chlapíka našli, tak zastrelil aj sám seba. Takže my posielame úprimnú sústrasť a celej Ostrave nech sa drží. Vrátil som sa zpátky, aby som probral jednu záležitosť ohledne Juice WRLDa. Možná to tím už jako ukončíme, ale pojďme si to teda ještě jednou celý zhrnout. Juice WRLD přiletěl do Chicago na letiště, přiletěl s partou kamarádů, byl to private jet a vzhledem k tomu, že měli 3 zbraně v letadle, tak pilot asi zavolal policii, která to tam přišla zkontrolovat a ještě k tomu tam měl nějakých 32 kg trávy. Do toho tam vlastně ještě měli nějaký ksenáče a takhle, takže fakt tam to bylo moc. Myslíme si, že se třeba dostrali nějak a jelikož prostě Juice WRLD by neskontrolovali, nevím, pak se to rozmyslel, tak to sežral, prostě snědl nějaký senáče, mohlo by jich být třeba 13 a zastavilo se mu srdce. Čímž pádem nežerte ksanaxy,
radši si teda voste míň trávy a všechno to vybafejte, nebo já nevím, ale prostě dávejte na sebe bacha, protože pak toho můžete litovat, nebo bude toho litovat celý svět a je to velká škoda, protože Juice WRLD byl pro mě velký talent, který měl potenciál a tak mladýho člověka je opravdu škoda. Mrzí mě to, ale už brečet kvůli tomu nebudu, jedeme dál. Takže máme tady ještě Go Out, okýnko jsem celá hezky modrá jako šmoula, no a ty jdi 14.12. do Fuchsu na Sensei a Skinny Barbera a ve stejný den Pio Squad, Prago Union a Fapes ve Stormu, takže Go Out, choďte ven. Je to 14.2. než 14.12. a no, rozhodně už to nebudu znovu točit, protože jakoby nejsem tady kvůli tomu, aby jsme točili tři pokusy. Už 14.2. je Valentýnka. No jasně, Valentýna a budeme všichni zamilovaní v Prostějově. A do koho jakože? Já nevím, ty a Veronika? To asi ne, prejde úplně. Ale Veronika tam bude a bude mít ready svoje prsa, takže kvůli tém tam musíte přijít, vole. Tak možno, že nakonec se fakt zamilujeme. No nebo za 100 tisíc. Ale plastiku, či ne? No, až když bude 100 tisíc. Jo, tak to nic, tak to jsem safe. Je to v pohodě. Budu točit video o Juice WRLDovi, pokud se na to těšíte a pokud chcete být ready, tak už tam dávejte lajčík teďka, dávejte tam odběr na náš kanál, sdělejte to mezi kámoše, no a my se budeme těšit zase třeba někdy příště a mrzí mě, že jsem nebyl na těch řízkách. Dal bych si řízek, ale třeba příště, jo?